Shiva, Shiva, Shenke, moje malušenke. Klid, to jsem já. Dobrý večer. Vando, Vando, je tu nějaký muž? Proč křičíte? Vzpomínáte si na mě? Já jsem Fanfan, Fanfan Tulipán. Zůstaňte stát, nepřibližujte se ke mně, žád, Vando! Nekřičte, prosím, já jsem vás zachránil, tam v lese. Nepřibližujte se, stůjte na místě, nebo začnu křičet. Proč, to vám nesluší, dělá vám to vrásky. No tak... Vando, Vando, paní Markýzo! Já vám nerozumím, přišel jsem vám složit hold. Pomoc, prosím, musíme... pana, pomoc! Musíme se přece trochu poznat, až jednou budeme manželé, tak... Nie manželé! Začínáte být ošklivá! Odpusťte, ale ječíte jak sirena! Byla jste hezká a teď... No... Dobře, madam, vyhrála jste. Byl jsem váš ctitel, ale už nejsem. Já přestat chtít tebe! Kapito? Tu husu nic neumlčí? Fanfane, co vy tady? Vyžiňte ho! Co se děje? Vyžiňte ho! Přišel jsem na návštěvu za snoubenkou, ale ona na mě křičí. Nedivte se, měla strach. Mě se ženy obvykle nebojí, spíš naopak. Takhle se mladé dámě nemůžete dvořit. Buďte klidná, přišla mě Na muže v černém moc černý není. To je jenom zdání, ale duše je černá. A ještě jeden? Ten mi připadá mnohem černější. Kdo mi to vysvětlí, pánové? Já, pane. Zevnějšek mi nepřeje, ale jinak jsem čistý jako sníh. Je milý. Veličenstvo, zachránil jsem vám dceru. Dceru? A kterou? Tu královskou. Před čím? V lese jí přepadly bandité, veličenstvo, předevčírem ráno. Henriette? Mou dcerunku? Proč se mi nikdy nic neřekne? Ne, děkuji vám, to zaslouží odměnu. Co byste rád? A je to tady. Vnikl jsem do zámku, abych tu, kterou jsem zachránil, požádal o ruku. Cože? Chcete mou dceru? No ano, ne, už ne, už ji nechci, je mi líto, ale ten křik a polština, nic pro mě. Takže vy ji odmítáte? Omlouvám se, ale stejně by to neklapalo, nemám urozené předky, nerad jezdím nahon. Spletl jsem se, mladický omyl. Nehněvejte se, poroučím se. Jestli to není můj zeď, pak je to zvěd. Zítra už s tím druhým pověste, jdeme.